jsem Petr Freshman z FNX a Dativery. Ahoj, já jsem Honza Novotný se GForest. A jsme znovu v RSE a budeme si zapovídat o technických aspektech obchodování na burze s Petrem Altmanem a Michalem Šaňákem. To je paráda, protože já bych řekl, že ne znovu, ale ještě pořád a už to spletl tolikrát. Tohle jsme natáčeli tolikrát, že tohle musíme nechat. Co mě přijde zajímavé, jak vlastně jsme se bavili o tom ukládání těch dat, jo. Tak pro nás jedna věc je, že teda tady je ten náš program, který obchoduje v reálném čase. Jak říkal Petě, on přijímá ty data a v paměti si vytváří nějaký obraz té burzy, nad kterým se rozhoduje. A pak Petě zmiňoval, že zároveň ale si všechny příchozí data logujeme pro pozdější zpracování. Tak my máme ještě potom v Praze, máme velikánskou platformu, který se tady dneska věnuje vlastně 7 lidí, že jo? Takzvaní dědisti. Jak? Dědisti jsou to, protože ten systém je děda. Distributed Engine for Data Analysis, jsme si to nazvali. Děda prostě. Děda. Takže máme dědu a děda, do dědy se všechny tyhle ty data ukládají a děda distribuovaně umí nad těma datama počítat různé úlohy, které zadávají analytici právě pro kalibraci těch modelů a ladění těch modelů a tak dále. A děda má v sobě teda jakoby opravdu tuny dat. To právě teď jsme kupovali zase nějaký nový úložiště, který bude 80 terový, jsem docela koukal. A děda vlastně je zajímavý i tím, že jednak teda ty data ukládá distribuovaně, to znamená, že on potom, když dělá nějakou úlohu, tak ty data má uložený na těch jednotlivých workerech, jako který počítají tu úlohu. Těch workerů dneska je, to jsou nějaký desítky vysoký. No, a teď přesně nevím, ale tak zhruba kolem 60 podle mě bude. No. A děda je teda jakoby důležitou a nedílnou součástí jako naší infrastruktury, protože v něm jsou uloženy všechny ty velké data. A pak, když jste se ptali na to ukládání těch dat a i memory a tak, teď jsem si konečně vzpomněl, proč jsem to celý začal říkat, tak jsem chtěl říct, že tam právě používáme třeba i databázi KDB, která je... KDB. KDB se to jmenuje. A to je vlastně databáze, která je orientovaná na ukládání časových řad. Mm-hmm. A ona právě umí jakoby rychle dělat s velkýma datama nad časovýma řadama. Mm-hmm. A právě taky má jakoby je částečně in memory, že jo. Mm-hmm. Tak, takže je tam třeba. Máte tam ještě nějaký další jako zajímavé komponenty, které by byly veřejně dostupné? Nebyl to jako interní vývoj? No, máme tam něco. Jakoby koupenýho, no, jako, myslím pro jakoby nějaký produkční komponenty, komerční teda. Mně napadá, že používáme MKL, že jo, pro matematické výpočty, což jsou ty Math Kernel Library od Intelu, který vlastně implementují nějaký matematický knihovny, matematické věci, to je jedna věc. Nějaký fakt jakoby drobnosti, nějaký třeba kontroly na vykreslování grafů, že jo, prostě nemá smysl si psát sami, že jo, tak lepší to koupit, ale jakoby spíš ty ostatní systémy máme vlastně vyvinutý vlastně všechny tady, jo, že nepoužíváme nějaký, já nevím, třeba pro tu analýzu, že jo, hodně asi se používají, já nevím, třeba Hadoop, že jo, a podobný řešení, my jsme o tom taky uvažovali, ale nakonec prostě máme vlastně jakoby kompletní nějaký náš systém pro tyhle distribuované výpočty a... To mě připomíná SkyPicker, ty běželi na PostgreSQL, nebo SkyKiwi teda, oni se jmenují Kiwi, a dneska skončili toho, že mají vlastní napsanou in-memory databázi, kterou si prostě naprogramovali. Mm. Oni mají nějaký velký množství těch změn a mě docela jako překvapilo, že se to vždycky takhle jako složitý věci programují sami.
Právě no, bych taky čekal, že sáhnou po něčem. Může člověk pak jakoby zjistí, že jo. Máš tolik peněz, to je levnější to napsat. No, protože pak jakoby zjistí, že něco jako, jako výchozí stav docela dobrý, ale že by to tam chtělo vohnout tohle a chybí tam tohle a pak člověk si řekne, tyjo, tak to radši si to udělám sám. No. To je tady teda často tento případ. Ještě jsem se chtěl zeptat, co se týče security, jsou tam nějaké zajímavosti třeba i co se týče odlišných zemí, odlišných burz. Možná jako i krátké míle třeba do toho právního prostředí, s čím se tam potýkáte z pohledu programátorů. Myslím, že z pohledu programátorů jakoby s něčím zajímavým. Co se týče security, myslíš jako třeba zabezpečení zdrojáků nebo... Tam vím, že se hodně dbá, ale to je spíš asi u těch, který ty akce vydávají, že nesmějí jakoby líknout informace s nějakým předstihem, i když je třeba už mají. Když už reaguje, tady jsou, tak, tam jsou nějaké... My už jako... máme, my pracujeme jenom s těma veřejnýma informacemi, takže... My nemáme žádný... Nesmějí líknout ty algoritmy a ty matematické modely, takže... Na to si musíme dávat bacha, samozřejmě je to jako největší bohatství je v hlavách tady těch lidí, tak se snažíme motivovat tak, aby teda jako neodcházeli a nezakládali si svoje firmy, že jo, a neobchodovali pak to samý, co my, to jako je blbý, když se stane. A jo, samozřejmě zdrojáky a tak dále, ty věci jako chráníme, nicméně, že bychom měli třeba nějakou výhodu, kterou je potřeba si chránit a řeknu, nemluvit o ní nebo něco, nebo dávat pozor, aby jsme ji nezneužili nebo tak, tak to nic takového není. Stejné připojení, jako máme my, tak mají všichni, kdo chce. A je to v tomto smyslu je to prostě rovná soutěž. Jo. A ty burzy po světě jsou víceméně jakoby identický v tom smyslování. Ano. Zhruba, no. Ono samozřejmě my jako si píšeme i vlastně ty adaptéry na ty burzy jako sami. Samozřejmě spousta firm, který se zabývají tím a prodávají jakoby hotové řešení, prostě, že vám to připojí tu burzu a přechroustávám to do nějakého jednotného formátu, takže každá ta burza má samozřejmě svůj nejlepší formát, že jo, každá jiný. Takže pak my, když jsme připojeni k různým burzám, že jo, tak musíme se vyvinout ke každý té burze jakoby nějaký jakoby jiný adaptér, který se tam připojíme, no. Tom, ještě, ale nevím, jestli to vůbec má v tomhle tom kontextu smysl, nějaký jakoby SLR, spolehlivost toho vašeho obchodovacího SLR stroje. SLR se dává vůči zákazníkům. Právě, no, vy jste zákazníci sami sobě, takže vlastně vám jde jenom o to, jako kolik se toho obchoduje, jak bude to efektivní. Jasně, jako takhle, co se týče, možná bych se odpíchl od SLAčka v tom smyslu, že my se snažíme mít všechno redundantní, že jo, že aby nám někde něco neupadlo a tak dále, takže když se bavíme o tom, jak jsme připojeni k burze, tak jsou tam prostě dva 10-gigový uplinky fyzicky, nad kterýma běží nějaký většinou BGPko, nebo je to nějaký Lifelive setup. Všechno je zdvojený, switche jsou zdvojený, routery jsou zdvojený, tady ta vanka, kterou provozujeme, tak jsou tam ty linky udělané tak, aby prostě když vypadne jedna, tak se to routuje přes druhou. Takže v tomto smyslu nám samozřejmě škodí, když máme výpadek a snažíme se, aby ten výpadek nenastal. To samý burzy, že jo? Burze, když spadne tady ten komp, tak najednou prostě přichází o obrovský peníze, protože tam nikdo neobchoduje, tak mají taky svoje failover řešení a tak dále. Takže trochu jsem to posunul, promění nám to otázku SLA, ale tohle se v tomhle světě řeší samozřejmě hodně. Dostupnost maximální. Jo, chtěl byste se s námi bavit nebo s diváky o nějaký faily? To mě zajímá. Nevím, jestli je to legrační ve chvíli, kdy člověk... Pro nás to bude legrační. No, nevím, jestli je to něco, s čím byste se chtěli chlubit, ale tyhle příběhy jsou velmi zábavný a populární. To jako musíte říct přesně škodou oblast, že jo? Těch failů je tuná, takže... Jmenujte a my se u těch vtipných budeme smát. Tak jako z programování Peťa má jeden krásný ten, viď? Nevím, co myslíš. Ví, ale doufá, že se to vyhne. No, takový to ETVčko, jak tam trvalo sekundu, ale to je možná moc technický, já nevím. No, to už je docela dost technický, no. Ale prostě, jako, stalo se nám, že prostě, jo, ten systém sledujeme, on nějak obchodoval, jako normálně, že jo, nějak měříme rychlost toho systému a najednou se nám tam začalo stávat, že se nám to na sekundu zaseklo, že jo, což je prostě pro nás jako nekonečná doba, sekunda prostě, že prostě na té burze se stane jako spoustu věcí, že jo, za tu dobu a
A takže jo, teď jako nevíte vlastně jako najednou prostě jeden den to nedělal, druhý den to začalo, že jo. A teď ještě možná jenom někde, jo, my těch počítačů máme víc a že jo, každý třeba ten kontrakt je nějak něčím trochu specifický a teď se to nedělo všude, že jo, jenom někde a teď jako nevíte, tak začnete zkoumat, co jste tam, že jo, protože my těch změn do toho systému děláme docela dost, vlastně každý den prostě ten systém jiný něčím. Continuous delivery. Tak. Komitnu a jdu. Komitnu rozbiju a jdu. Komitnu rozbiju přesně a jdu. A jde to rovnou do produkce. Tak. A jo, tak jsme to jako zkoumali, co by to jako mohlo rozbít z těch věcí, co jsme tam dali a jako nic tam prostě nebylo, že jo. A tak prostě po dlouhým zkoumání jsme zjistili, že se nám tam nainstalovala nějaký update do Boken přes víkend. A ten prostě změnil nějaké chování někde v dotnetu něčeho a prostě my, jak sledujeme ten perf toho systému, tak oni tam něco změnili, že tím sledováním toho systému oni nám začali posílat dump celého toho našeho procesu. Takže vždycky právě, když se pustil GC, tak se pustil dump celého toho procesu, což trvalo prostě sekundu, než se to celé vydumpovalo. Se to zaseklo, ale jako bylo to docela jako challenge na tohle přijít, jako čím to vlastně bylo způsobený, no. Tak to je jako... To ještě sekunda je dobrá. To je že se to zakucká na mnohem díl, jako. Tak on, nebyl to dám celý paměti, ale jenom toho procesu. Jo. A jinak to, jinak jak Peťa mluvil o tom, že vlastně, že ta delivery jako teda průběžně neustálá, mm-hmm. Že jo, tak To docela challenge pro nás je právě, jak jsi žertoval, že jo, jakoby čeknu, rozbiju, odejdu, že jo, prostě někdo tam něco dá. Na dovolené, tak to ještě stihnu předtím, než odejdu. A někde něco rozbije, co vůbec nedomyslel, že jo, tak my už teď teda jsme ve stavu, že když někdo něco načekuje, že jo, tak se potom pouští sada automatických testů, který zkoušejí, jestli prostě ty věci, jednak jestli to zkompilit, že jo, to byste si řekli, že co to je za demenci, že by to nešlo zkompilit, no. No, my jsme všichni IT, takže víme. No, takže tam někdo prostě dá něco, co nekompilí, že jo, to je super. To je jedna věc, druhá věc, jestli to vůbec jde pustit, no a potom, jakoby, že jo, další vrstvy, to znamená, jestli fungují nějaký základní věci a tak, no. Takže i v tomto, v té odolnosti vůči výpadkům se snažíme být, že prostě, jakoby, pořád tu infrastrukturu monitorujeme, sledujeme, jestli jako ty věci budou funkční, jak se nasadí a tak, takže i v tomhle. No. A jak rozlišujete programátorskou chybu a chybu toho algoritmu, jako kdy jít za matematikem a kdy bouchat po hlavě programátora, nebo máte nějaký teoretický modely a jako real life situace, proti kterým jako to běháte v rámci testů? Nebo no, to mě zajímalo, jako, jestli to je fakt jenom jako unitový testy s tím, že všechny ty kostičky fungují tak, jak má, ale pak to složení je daleko jako složitější, jako integrační test, jako vás třeba. Je to brutálně složitý. Máte mokovou burzu. No, máme nějakou vlastní burzu vyvinou, to samozřejmě tady jakoby interní, kde jakoby probíhají nad ní tyhle testy. Máme v rámci dědy, umíme dělat simulace. To znamená, že se veme ten kus kódu, který dělá nějaký model nebo prostě něco počítá a řekne se dědovi pust to nad 3 měsícema dat a děda prostě jako jede tu simulaci, jako kdyby doopravdy obchodoval a pak z něho vypadnou nějaký charakteristiky, nějaký statistiky a na ty se někdo podívá a řekne, jestli je to v pořádku nebo není, jestli je to podle očekávání, není to podle očekávání. Jak děláte, že měříte si chování systému, který měníte, jako? Jak to děláte, jak to simulujete, že to je těžký, no. Jako prostě, jo, člověk, když při té simulaci blbý je, že my tam něco děláme a tím ten trh ovlivníme, že jo, takže to pak v té produkci jako, bude jinak, no, trochu. My jakoby tam tvoříme docela podstatnou část toho trhu, takže jakoby ty věci, které my tam děláme, tak jako mají na ten trh nějaký vliv, že jo, a to jakoby samozřejmě těžký otestovat, že jo, když jakoby vy nevíte, jaký máte ten vliv na ten zbytek toho trhu, že jo, takže. Jako, samozřejmě ty malí hráči, kteří jako, tím netrpějí, že jo? Když oni si tam pošlou nějakou jejich malinkatou objednávku, tak to s tím trhem nic neudělá, že jo? Ale tohle téma, jako jak najít, jestli vůbec někde je chyba a v případě, že je, tak kde, jestli je špatně ten model, nebo jestli někdo, nějaký programátor udělal nějakou chybu, blbě to naimplementoval, nebo jestli je někde ještě jinde chyba.
No, to je jako pekelný, no. Proto tam taky sedí ty tradeři a vědí, jak se to má přesně chovat a jako zkoumají divné situace. Pak máme offline různý nástroje, který má jde zkoumat a hledat divné situace, který zase koukají do těch dat, který si přenesem do Prahy, člověk se to může jakoby hrabat. Ale oni ty tradeři, když tam nějakou takovouhle situaci zaznamenají, tak nějak jako omárkujou, takže pak vy v těch datech zpětně se k těmhle momentům vracíte. No. Udělají prostě snapshot celého toho, celý ty situace, všechny ty interní věci, co jsou. Vidíme i nějaký interní jakoby stav toho našeho systému třeba během té situace, že jo. A samozřejmě zkoumá, co se na tom trhu okolo dělo, že jo, potřebujete nějaký nástroje, že jo. Jsem říkal, no, chodí tam prostě tisíce změn jakoby za sekundu a tak pak se na to potřebujete nějak podívat efektivně, že jo, aby se dalo najít, co se tam, kde zrovna dělo okolo, že jo. To je podstatný, že jo, nějak jakoby si vyfiltrovat ty jakoby důležitý informace z toho, no. Vím, že je tohle hodně podobný, když má člověk produkční systém, kam a má chybu, která se projeví jenom produkci, že to jsme taky lovili, že nám se začalo vypadávat a tam jenom produkci a teď jako vymýšlet, proč to dělá se jako a představovat si to tam je, protože to nejde ladit, že jo, produkci jako pořádně. A... Tak jo, tak možná bychom se mohli přesunout k těm technickým věcem. No konečně garbage collector, tak jak je to? Že o to zmínili, že ptali jste se na to, jestli jakoby řešíme prostě problémy s GCčkem, že používáme .NET, tak že jo, samozřejmě jsme to jakoby hodně řešili a řešíme vlastně pořád, kdy prostě pro nás, že jo, teď vlastně, nebudu asi vysvětlovat, co je GC, to asi to nemá asi smysl, ale co vlastně to GC jakoby stojí, že jo, nevím, jak je to přesně v Javě, ale ten princip je samozřejmě podobný, ale v .NETu, že jo, vám to ten systém zasekne, řádově prostě na milisekundy až třeba stovky milisekund. Vteřiny klidně. Jasně, záleží na tom systému, konkrétně na tom programu. Jakoby v těch našich, u nás konkrétně, jo, to GC je tak, jak který, bylo to prostě od těch jednotek, no, v .NETu jsou tři různé vlastně generace GC, každá trvá nějakou jinak dlouhou dobu. Prostě třeba ty nejkratší prostě byly ty nějaký zhruba jednotky milisekund a pak ta nejdelší garbage kolekce prostě kolem třeba 100 milisekund nebo 200 milisekund v těchto řádech. A jo, pro nás prostě už tyhle ty časy jsou hrozně velký, když to prostě ten systém zasekne a samozřejmě ho to jakoby typicky zasekne v tom okamžiku, kdy se na té burze jakoby něco hodně děje. Že? Prostě něco, ten systém dělá jakoby toho hodně. A v tu chvíli prostě nějak, když prostě budete alokovat, tak dojde vám paměť, že jo, v tom volném segmentu a pustí se vám GC, zasekne vám to ten systém v tu nejméně vhodnou dobu. Jsem teda zaznamenal, že existují nějaký RAMka placený, teda, kdy si to člověk může určitým způsobem ovládat, nebo že dostane jakoby echo, jo. To znamená, pokud by to bylo jako paralelizovaný, tak na jednom stroji budeš vidět, že tečka GC, tak jakoby začneš to řešit jinýma. Já vím, že existují. A vlastně chvíli ho dáš k ledu, on si vyčistí jako paměť a takhle, že se to dá plánovaně předmínat, což nevím, jestli teda tady v .NETu je možný, jestli tam je taky nějaká konkurence v těch GVMkách. Že existují real-timeový garbage collectory a případně řešením to mít jako na jednom serveru, ale víc jako těch virtuálních strojů tam vypuštěných, určitě klasický jako programů, než to řekl. Ale teď je teda otázka, jestli vůbec vy tam máte paralelizovaný jakoby stroje, nebo jestli to třeba valíte jednovláknově. Jo? No, jasně, jednovláknově určitě ne, jako ten systém jako je jakoby vícevláknový, používáme prostě nějaký víceprocesorový stroje a jakoby paralelizujeme to tam prostě ať už buď jakoby datově, že těch marketů je tam, který ten jakoby jeden program obchoduje, tak obchoduje víc jako trhů a můžeme to paralelizovat jakoby datově, že každý to vlákno zpracovává třeba jeden ten trh a samozřejmě pak je tam i nějaká jakoby pipeline jakoby vertikální, že prostě než zpracujete to dato a nějak se rozhodnete, jak musíte udělat celou řadu jakoby kroků, takže i tu pipeline si paralelizujete, protože ten tok je jakoby velký, což ona jakoby na první pohled vám jakoby ta pipeline tu latenci
prodlouží, že jo? Protože vám přijde to jedno dato a vy kdybyste to spočítal jako na jednom vlákně, tak to uděláte rychleji, že jo? Než když si to rozhodíte, prostě přehazuje se mezi těma procesorama, mezi vláknama, ale že jo, těch updateů vám tam chodí prostě hrozně moc, takže vy to nestíháte jakoby tak rychle zpracovávat v těch pících, takže no, se to tam že jo, samozřejmě štosuje, takže pak ta pipeline, že jo, vlastně že jo, se vám ten celkový čas na zpracování těch víc updateů jakoby zkrátí. Jo, takže určitě takhle tam ten systém je jakoby hodně vláknový, záleží taky jako my těch že jo, strojů a kontraktů obchodujeme víc, každý je nějakým způsobem specifický a nějaký je paralelizovatelný líp, nějaký jako jiný. A jak jsme se k tomu vlastně dostali, teď přemýšlím. U garbage collectoru, jasně. A že vlastně, jo, jakoby, že on, jasně, ta redundance by byla možná taky zajímavá jakoby myšlenka, jako vzít to a prostě pustit ten proces dvakrát a kdybychom viděli v tom jednom, jako že teda nějak už se chýlíme k, jako k té kolekci, tak se přepnou na ten druhej. Zajímavý. Zajímavá myšlenka, můžeme samozřejmě. Brutální myšlenka bych řekl. Teď je otázka, je vůbec nějaká jakoby konkurence v tom dotnětím světě ohledně těch dodavatelů jedenek, nebo je tam jenom to jedno, který... Tam bohužel nějak do toho Microsoftu se, jakoby do toho dotnetu, se jakoby v tomhle nabourat jako nedá, nebo aspoň nikde jsem nenašel nic takového, co by bylo aspoň nějak teda rozumně nějaký stabilní, nebo myslím ani nestabilní jsem nic jako neviděl. A v té Javě jsem viděl, že tam právě se to dá různě vyměňovat a tak, takže, ale tam jakoby já nevím přesně úplně, co jakoby, jaký tam jsou možnosti. A my jsme zatím spíš šli tou cestou, jako, že jsme ten prostě náš program vlastně, který tam běží, tak jsme ho jakoby zoptimalizovali, aby jsme se tomu GC jakoby vyhnuli, jakoby co nejvíc to jde. Jo, prostě vyhnout se nějakým zbytečným prostě alokacím, různým spousty nějakých jakoby problémových v tomhle směru jako konstrukcí v dotnetu, kterým se musíte vyhnout, prostě jinak vám to... Příklad třeba? Zajímalo jako to třeba. No, jako příkladů je spoustu samozřejmě, jakoby veškerá třeba v dotnetu práce se stringama, že jo, prostě v dotnetu je string immutable, takže cokoliv, kde jakoby děláte se stringama, tak se vám alokuje prostě objekt, že jo. Takže já myslím, že dotnet má i optimalizaci alokací na zásobníku, takže jako není sdílený objekt, nebo to tak. No, v dotnetu jsou, že jo, objekty, které jsou na haldě, který právě pak čistí to GC a máte zásobník a tam jsou struktury, že jo. A struktury jsou v pohodě, tam jako... Ale to nejde udělat. Ale ty stringy prostě a objekty jsou na haldě a... Vím, že některé ty virtuální systémy poznali, že ten objekt, ten string se nedostane ven, jako má, že jenom lokální jeho platnost. A dokázali eliminovat, že se vůbec nevytvářel v zásobníku, teda jako v tom té haldě, ale že se alokoval v zásobníku, protože tam jako je to, ty možnosti jsou docela velký, jo, ale přemýšlím, kterýho toho jazyka to bylo. Něco asi u Javy, ale už si nejsem jistý. No, my to samozřejmě nějak obcházíme, prostě ty stringy prostě máme nějaký, že jo, prostě string nahradíte nějakým bufferem, že jo, polem charů, že jo, a nějak jako máte nějaký buildery, že jo, máte nějaký buffer, ten nějak jakoby znovu využíváte, že jo, jako v dotnetu je string builder samozřejmě, který jakoby tohle z toho jako částečně eliminuje, ale z toho string builderu, že jo, většinou stejně vždycky potřebujete vyrobit ten string na konci. Jo, takže vy sice jako třeba spojíte několik stringů a nenalokuje vám to 8 objektů během toho, ale potom stejně potřebujete vzít ten celý string a někam si ho předat. Jo, což jakoby tomu my se musíme vyhnout. Když to poslouchám, tak C++ je ještě docela dobrý. Kdybyste to dělali tohle, jako tyhle jasně, ty konkrétní věci. Jasně, tak... tam tyhle problémy jakoby odpadnou, ale zase tam nikomu spoustu. Když ona jakoby už to novější C++ je samozřejmě jakoby příjemnější tam to programování v těch novějších normách, ale... Myslím, že C++ už je. Cčko no, ještě tak... Jakoby další, já nevím, příklad tady těchto problémových konstrukcí je nějaký enumerování kolekcí, že jo, prostě tam jako my v tom systému furt jakoby projíždíme nějaký kolekce dat, prostě něco nad nima děláme a
Což prostě musíte si dát pozor v tom dotnetu, jakoby nad čím enumerujete. Jo? Když máte pole třeba nebo list a budete nad ním enumerovat, tak je to v pohodě. A když budete, když si ale vezmete už nějaký interface třeba na ten list, a budete enumerovat nad tím interfacem, nebo, jo, tak tam už to typicky alokuje, protože jo, tam prostě, oni se tam vytvářejí enumerátory, který většinou jsou implementovaný jako objekty, takže minimálně ten enumerátor samotný vám to naalokuje prostě na haldě a vy ho hned zahodíte, že jo, tak když to děláte prostě furt dokola, že jo, tak za chvilku se vám ten segment zaplní a pustí se vám GC. A tam právě se tohle dá řešit tohle v dotnetu tak, že nebo proč u těch listů, jo, když použijete přímo list, a ne ten interface nebo pole dotnetu a budete přes něj enumerovat, tak vám to ten enumerátor nenalokuje. To je kvůli tomu, že tam ono se to dá ten enumerátor napsat jako struct právě, že vám ho nalokuje na zásobníku. Jo, takže, ale říkám, no, když pak použijete přes ten interface, tak máte tyhle problémy. A tohle máte jakoby stylem pokus omyl, máte to v hlavách, nebo na to máte nějaký nástroj, který vám pomáhají odhalovat tyhle? No samozřejmě musí ty programátoři všichni naši mít jakoby tohle nějak jako v hlavě a těmhle konstrukcím se vyhnout v tom kódu. Ale musíte to samozřejmě, jako, protože to neuhlídáte, jako, že jo, prostě někdy zapomenete. Jo, nebo prostě neuvědomíte si nějakou věc a začne vám to prostě alokovat, tak jo, musíte mít nějakou možnost jak zjistit, co vám vlastně jakoby alokuje, jo. A tam ještě jako, jo, že to typicky třeba se to ještě pak projeví třeba jenom v nějaký situaci nebo jenom v té produkci, že jo, jo, že ono, když si to zkusíte u sebe, tak jako třeba jako není, jo, neprojeví se to. Takže v tomhle je ten dotnet jakoby hezký, že on jakoby nabízí nějaký nástroje, kdy my tohle z toho můžeme se podívat vyloženě v produkci na ten produkční systém a aniž by nám to ten jakoby výkon toho produkčního systému zabilo, jo? Že to je jakoby celkem... Když to v debugru, tak to stojí. Že to je právě celkem laciný tohle z toho udělat nad tím produkčním systémem. No. Aha. Tam je taky just-in-time compiler, to znamená, vy to nějak předehříváte třeba, než nastartuje burza, aby se vám přeložily ty věci do nativního kódu? Nebo... Ono nad dotnetem je možnost jakoby si to předkompilovat celý jako dopředu NGINem. To jsme kdysi dávno nějak používali, pak jsme nějak od toho ustoupili, ale... To nikdy pak je nakonec pomalíš. No, jako na tohle teď to už je jako... Už jsme to jako tohle to dlouho neskoušeli, takže... Já myslím, že to zahřeje během několika vteřin, ne? No, jako... To asi nemám, že u nás jako... A tam je problém, že je potřeba zahřát i ty části, které jako všechno, že jo? Je potřeba zahrát všechno a... Jako, že do některých větví kódu to vleze jenom občas? Právě, no. Některé ty větve se pustí jenom občas, takže... My teda děláme takovej nějaký jakoby náš engine, že jakoby projedeme, když si ten proces pustíme, tak si nějak projedeme ty metody a jitujeme a vyvoláme ten jit přímo jakoby z toho našeho procesu, aniž bychom tu metodu jako zavolali. Je to, že tam nějaká, jako, že dáte funkci, jak mu to chci zjitovat? Přesně tak. Ty, tady má to Java. No, nevím o tom teda, že by to. Já vím, že se říkali právě nějaký, nevím kdo už, a na konferenci právě, že řešil něco podobného v Javě. A že zase existují nějaký JVMka, který umožňují ve chvíli, kdy to stopuješ a nahazuješ znova, tak oni si vlastně zapamatují, které části kódu byly zjitované. Ve chvíli, kdy to nastartuješ, tak oni už, nebo takhle, oni vědí ty statistiky na základě, čeho se rozhodli, že tuhle část se přeložejí. No, že to je samozřejmě taky jako hodně drahá záležitost, ale právě pro tyhle ty účely je to dobrý, že nestrácíš ten stav předtím. Ještě možná to tady nezaznělo. Když vám přijde nějaký jako informace z burzy, za jak dlouho vy provedete do té burzy příkaz na základě toho? Jako typicky, u rychlejch scénářů, u pomalejch nějaký takový, třeba... Tam samozřejmě záleží jako
no, těch reakcí jako jsou různý jakoby ty modely, které jakoby reagují prostě různě. A, takže jo, ty časy, jako ty časy se pohybujou jako od třeba nějakých desítek mikrosekund, bychom byli rádi. A až do nějakých, dejme tomu desítek, nebo někdy třeba stovek milisekund. A to znamená, takže by opravdu, když máte přijde přes UDP zpráva, tak byste schopni na ní za 3 mikrosekundy zareagovat? No to bohužel no, úplně to ne, ale... Nebo tak za 10 mikrosekund, protože je jako... A ono totiž takhle, ono se to odvíjí od toho, co tam člověk chce na tom trhu dělat. Tak já myslím, že bych asi se blížil ke konci, tak teď možná vám dá prostor, abyste divákům řekli, jestli hledáte lidi a jestli je to u vás zajímavý a proč mají k vám jít. A... Já bych řekl, že lidi hledají všichni, ale jak je zarovno. Já doplním, já my teď dělám hodně do nové firmy, hledám lidi a dneska už to není tak, že chodí lidi na pohovory. Dneska to je tak, že firmy si zvou lidi a na pohovory jsou ty firmy. Takže já lidem neříkám, jako, co oni dělají, ale co u nás můžou dělat a jak je to u nás super. Jako. No, ale to je pravda. No. To je pravda. A, to doufám, že v něčem takovýmhle bychom snad jako uspěli, protože to jako celou dobu jsme se tady snažili teda ukázat, že témata, které řešíme, jsou zajímavé. To je asi to hlavní, co můžeme nabídnout. Že jo? A to, co poptáváme, tak nevím, Peťa říkal, děláme v C#. Jasně, když někdo bude umět C# velmi dobře, to je super. Jako když ho nebude umět, tak zase jo, pokud je to prostě fakt chytrý člověk, tak si myslím, že není problém, aby jako se to doučil. Teď možná, jestli chceš něco o tom, jak ty lidi vybíráme vlastně reálně úloha. Tak jo, samozřejmě hlásí se jako různí lidé, že jo, a úroveň je samozřejmě různá. Jsem velký diplomat. Takže jako, nevím, jestli to jako do toho zabíhat, ale samozřejmě jako snažíme se jakoby jo, těm lidem, prostě těm zájemcům případným jako už dát třeba dopředu nějakou úlohu, kterou ještě než jdou k pohovoru. Kterou vlastně pošlou jakoby k vyřešení, vyloženě naprogramovat. A jo, my na tom prostě, jo, když vám prostě pak přijde člověk na pohovor a jenom se s ním bavíte, tak je těžký jakoby poznat, že jo, co umí. Takže takhle má jakoby v klidu, může si to jakoby naprogramovat doma, jakoby není tady někde pod stresem v nějakým cizím prostředí, ale my uvidíme prostě z toho, co předvede, že jo, co umí a potom vlastně jakoby... Tak přemýšlí hodně. Přemýšlí, no. A pak si, že jo, jako nečekáme třeba, jako, že musí vyřešit všechno, že jo, jakoby, ale jde prostě o to poznat, že ty lidi umějí přemýšlet a prostě něco umějí, no. Mm-hmm. A pak přijde na ten pohovor, dá se s ním, už je téma, o kterém se dá bavit a který se dá rozebrat. A říkáme to furt dokola, ale hlavní je podle mě, aby ty lidi prostě byli chytrý, no, aby jim to pálilo prostě. A je jedno, co umí. No, protože jako pokud mají vztah k tomu programování, tak se to prostě doučí konkrétní nějaký jazyk nebo konkrétní postupy v nějakém jazyku, to není zase takový problém. Jo, samozřejmě velká výhoda je, když potom narazíte na někoho, kdo je chytrej a ještě za sebou má jako vyfutrováno vzděláním. Jo? Jo, to znamená, pokud prostě je někdo absolvent matfizu a na matfizu prostě se probírají věci, jako jo, řeknu, včetně problému synchronizace vláken a tak dále, nebo řeknu grafový algoritmy a tak ten člověk má výhodu, že má prostě zároveň jako to zázemí. A že ví i o čem mluví, může mít výhodu proti někomu jinému, ale to neznamená, že je to jenom o matfizácích tady, jo. Vůbec. Jestli má vědět, o čem mluví, tak to bych tam nemohl. Tak jo. Tak myslím si, že to je zajímavý i z těch záběrů, to určitě je vidět, tak jo. Stejně jako v každém druhém díle říkáme, tohle je taková firma, který bychom určitě chtěli dělat, když jsme nedělali zrovna jinde. Vám dáme úlohu. Jo, no. Já jsem zkoušel dělat testy do Buffer nebo někdo takovýhle, jak víte, online a skončil jsem na tom, že jsem nebyl schopný zjistit, kolik je, že se splet jako 2/10, kolik to vlastně je. Tím jsem neuspěl, protože jsem si nějak nemohl vzpomenout, kolik to je. Mně se strašně líbily facebookový testy, no. Mají myslím jeden nebo dva jakoby veřejný a víceméně to je jako známý problém, který se běžně řeší třeba hanojské věže, ale oni tam jako lehce změnějí ty constraints. Jo. Třeba tady u tohohle změnili, že ti řeknou sami počet kolíků
a dají ti sami počáteční rozvržení těch, těch desek, jo? Což je proměnný. No a pak ti dají vlastně dva unit testy, jeden na jednoduchou situaci a druhý fakt, a ten druhý ti opravdu jako vykostí, že musíš to mít jako fakt správně, abys prošel tím druhým. No. A ani jednou jsem se nevešel jako do limitu, bylo to třeba kousek, a můžu ti říct, že teda byla jako roztočená. Jako do limitu časového. Ano, oni na to mají, myslím, hodinu nebo dvě, tak nějak. A já jsem prostě vždycky třeba o čtvrhodině byl mimo, a ještě jsem s tím nebyl spokojený, jo. Když jsem si říkal, to bych chtěl fakt nějaký jako kurzy na teorie her a podobně. Já jsem byl na brigádě, na těch závod, programátorských soutěži. A to bylo vždycky hrozný, že jak jsme tam měli ty testy, vždycky hrozně málo času a ono to bylo takové, že byli tři lidi a jeden počítač. A teď vždycky, jako, aby jsme se střídat, kdo zrovna bude programovat, tak ostatní to vymýšleli na papíře. To byla hrozná schíze, jak člověk jako čekal, až na něj bude ta už jel představu, jak to napíše. A teď se to muselo naprogramovat a pak se vždycky dalo send, někam to poslalo a ono to blbě. A neřekl proč prostě, blbě. A teď člověk koukal do toho kódu, ty ostatní už na něj dělej, my už potřebujeme taky, jako. To bylo hrozný, no. No. Tak jo, takže díky moc. My děkujeme. Tak jo. Ať se vám daří. Díky. Tak jo. Ahoj.